Tak, takže přátelé, my pokračujeme v krasojízdě, paní doktorka hodnotí rentgenové snímky. Neevidujeme tam žádné zlomeniny, ale přesně teďka smějeme se, protože paní doktorka zrovna netušila, že začnu natáčet a pojmenovávala vlastně to, že ty střívka jsou plná jakoby bobečku a ptá se mě, a chce vědět, jestli si nevymýšlím, že měl průjem, ale nevymýšlím si, opravdu to nebyl pevný bobeček. A ono to, Verunko, nevypadá jako průjem v těch střevech? A právě, že to nevypadá úplně formovaně, takže bych průjmu věřila, ale tam se jako odsys, že tady to vypadá, že je to nachystaný dost. Že to je jasně. Není to úplně průjmový bobeček, jo? Nebyl to, já jsem to zase pochopila v obráceně. Jasně, on má totiž nafouklé bříško, sonografie ale provedená byla a nebyla tam voda v tom bříšku. To se ale může změnit, může se to měnit, může to být všechno jinak. A Verunka možná bude ještě, Míšo, potřebovat vlastně vidět kocourka, jak se projde. Verunko, řekneš nám něco k té krevní zkoušce a co my všechno budeme tam, jestli by si tam hodila tu krevní zkoušku? Tak určitě, protože jenom abyste věděli, co všechno jsme objevili. Vy už víte, že jsme na testech měli pozitivní vstupní test na toxoplasmózu, že je potřeba, aby odešla do diagnostické laboratoře. Také paní doktorka zjistila pod mikroskopem, že tam máme asi plíseň, takže chytrá houba to jistí. Povídej, Veru, nechám tě mluvit. Tak zánět se nám srovnal, bílé krvinky se normalizovaly, ale co se týče červených krvinek, tak nám sanemizoval. Měl nějakých 30% a o kousíček víc ten hematokrit a spadnul nám na nějakých 26%. Mm-hmm. Může to být navrub tomu, že byl zablešený, může to být navrub tomu, že tam je u něj přítomná mykoplazma, což je krevní bakterie, která nám způsobuje rozklad červených krvinek a je právě často přenášená bleškama, které on měl, takže tam to může být jedno nebo druhé. Co se týče té toxoplazmy, to tu anemizaci dělat nemá. Tak. Ale mu nevylučuje se to, je to na testu, takže paní doktorka mluvila k té anémii, že tam to může být spojené s krevní bakterií, to prověříme a zároveň prověříme toxoplasmózu, protože ta špatná pohyblivost tělíčka může být jakoby způsobená právě parazitem toxoplasmózy reaktivované a ta napadá nervovou tkáň a může tedy způsobovat vlastně tady tyhle ty závažnosti. Pod mikroskopem na sklíčku viděla paní doktorka prožrané chloupky, může tam být plíseň, ošetřujeme chlapečka chytrou houbou, má toho víc než dost, takže vlastně nemusíte kocourka koupat. U nás se kdysi dělal průzkum na plísně, bylo to léta letoucí zpátky. Stačí vlastně nastříkat mírně a zkrátka dobře. No, já jsem čekala, kdy on zareaguje, Míšo. Stačí mírně nastříkat a vlastně ta chytrá houba si najde sama cestu. Má toho kocůrek víc než dost, stále se nacházíme ještě v inkubační době, třeba panleukopenie a tak dále. A zase chodí i horší. Chodí i horší, jasně, ale nepopíráme, že může tam něco ještě vyvstat a může se to zlomit a tak dále. Patička. Dobrá tedy, přátelé. Druhá nebo tato? Jo, jejky, přátelé, já jsem se zasekla. Tak, co se bude dít? Budou se nabírat vzorek krve, který odejde do diagnostické laboratoře. Já jsem se zarazila, protože říkám, teď máme hotový krevní zkoušku. Co to děláme? No, děláme to, že je potřeba ještě vzít vzoreček do diagnostické laboratoře a to nějakou kapičku krviček ještě potřebujeme a pak už kocůrka necháme, už ho nebudeme tady dále vyšetřovat a trápit a tak dále. Jinak krásně spolupracuje, je takový, že obezřetnější, ale dá se s ním komunikovat. Děkujeme, nashledanou a zveme se zase.